Drazí přátelé, vítejte v naší cyberpunkové dystopii, kde korporace a banky řídí kompletní chod světa, nemůžeme s tím nic udělat a každý náš život je v podstatě textovou položkou, řádkem, chcete-li, v jejich široké složce nevolníků. Tohle to není popisek Cyberpunku 2077, ne, tohle to je současnost, protože dneska, vzhledem k tomu, že už se mě několik lidí ptalo, co je to sakra ESG, ta zkratka, a jak na nás působí, co to mění, a jak ovlivňuje náš oblíbený zábavní průmysl herní, a proč jsou hry tak shit, hlavně mainstream, proč jsou komiksy, filmy, hudba tak šajse. A nejenom to, i korporátní politika obecně, malé firmy, velké firmy, a jak jsou ovlivňovaný tomhle s tím třípísmenovým prokletím, který je horší než kombo ve Street Fighteru? No tak se o tom dneska trošičku pobavíme, protože roky už je to v akci a myslím, že jeho spuštění a plánování začalo někde v roce 2014-15 a dnes je nyní v plném efektu, tohle je to ESG, neboli ta zkratka Environmental, Social and Governance, neboli prostředí, společnost a vládnutí. Ne, tohle to není žádný vtípek, který jsem si vzal z nějakého science fiction, cyberpunkového románu. Tohle to je bohužel velká skutečnost. A já tady na svém notebooku mám otevřenou přímo aplikaci, jelikož jsem podnikatel, kde si můžu dokonce zažádat o investice z ESG. Takže rovnou začneme, co to teda dle korporátního jazyku je a proč je to úplně všude a ovlivňuje to úplně všechno. Protože je to sada standardů chování společnosti, čili právnické osoby nebo soukromé osoby v rámci firmy, kterou používají společensky uvědomělí investoři, ano, tady to čtu, aby monitorovali potenciální investice. A tím hlavním investorem a dokonce i manažerem ESG a strůjcem ESG je samozřejmě světová investiční firma BlackRock. Můžete je třeba srovnat s BlackRockem z Warcraftu, protože ne, ten skutečný je ještě zlejší, horší a imorálnější než BlackRock klan orků. Takže, tady se v podstatě budeme zabývat kritiérama, kdy vy podle ESG vypočítáte nějaké svoje skóre, takzvané ESG skóre, o kterém se pořád bavíte, a čím vyšší to skóre je, tím větší nárok na, nikdo to samozřejmě neočekával, že tohle to řeknu, ale to tak na dotaci máte. Ano, v podstatě, kdybych to měl shrnout úplně v nejprimitivnějším slova smyslu, ESGčko je čerpačka. Možnost dostávat peníze za nic. A jak jeden velice moudrý spisovatel řekl, to, co je dáno, nemá žádnou hodnotu. Takže je to v podstatě rozdávání neskutečných množství peněz, jakože v řádech miliard, za odškrtnutí fajfky v jistém řízení společnosti. Tak se na to podíváme. Čili v introtextu tady máme, že tyhle ty tři kritéria sledujou za prvé prostředí neboli environmentalismus, čili jak společnost nebo soukromá osoba chrání prostředí, dává politiku do své společnosti, která adresuje změnu klimatu například, sociální kritéria, který řídí vztah se zaměstnanci, dovozci, zákazníky a komunity, ve kterých operuje vaše firma. Governance neboli vládnutí se samozřejmě soustředí na vedení firem. Výplaty řídícím složkám, neboli exekutivcům, že jo, CEOčkám a prostě těm vysokým pozicím ve firmě. A pak samozřejmě audity a interní řízení. A taktéž práva akcionářů. Já vím, tyhle část vás určitě bude nudit, ale já vám pak řeknu, jak to funguje v praxi. A proč je Marvel a Disney takový garbage a proč všichni prodělávají a krachujou. Takže máme tady dokonce bodový seznam, na co se musíme jako podnikatelé soustředit, přátelé. Takže berte si to třeba v mým, uděláme si fiktivní scénář, jsem kreativní direktor, neboli v podstatě vedoucí, takže creative director, producent a prostě šéf videoherní firmy. Kdyby Tartarus Cast byla videoherní firma, jo, zahrajeme si LARP a chceme udělat, já nevím, třeba RPG hru, fantazíčko, inspirované evropským středověkem. Takže, bodový seznam je, ESGčko bude screenovat investice na naší firmy, protože povšimnou si nás a my si můžeme u nich zažádat o audit.
na základě našich korporátních, a oni říkají korporátních, ale platí to, jak říkám, i pro malé firmy. Nemusíte v žádném případě korporace o 1000 zaměstnancích, ale třeba jenom vývojářský studio o 20 lidech, o 5 lidech. Kdykoliv si můžete vyškemrat dotace od ESG. Tak. A cílem tohle z toho je samozřejmě motivovat, aby ty společnosti se chovaly zodpovědně. V jakých směrech? No. Všechny tyhle, a teď je tady dokonce napsáno, společné finance, soudruzi. A roboporadci, ano, nabízejí roboporadce, který nám pomůžou, aby jsme zavedli ESG principy. ESG investice taktéž pomáhají budovat portfolia, aby jsme se nedostali, nedej bože, s naší společností do riskantních a neetických praktik. A dále tady píšou, že díky rapidním, tohle to musí být aspoň rok starý článek, protože nevědí, jaký backlash, díky rapidním růstu ESG investičních financí a fundamentalismu v posledních letech vedlo, že tutorování skrze ESG vám získá úspěchy v moderním biznise. Jak se máte, Disney, a vaše akcie? Nice. Takže, jak funguje tato investice? OK, založím si firmu a samozřejmě vývoj hry je strašně náročná věc. Potřebujete programátory, modeláře, zvukaře, skladatele. Musí někdo dělat textury, někdo musí napsat scénář, protože jo, řekl jsem RPGčko. Game designer, environmental designer, jako herní, jako prostředí, level designer, jinými slovy, quest designera. Všechno tohle se vám takhle natáhne do takový neskutečný pyramidy, co je strašně extrémně důležitý, co je méně důležitý, ale všechno musí dohromady fungovat, abyste vyplivli titul, který bude úspěšný, jako řekneme třeba Baldur's Gate, který mimochodem na ESGčku vydělal taky peníze, nemyslete si v žádném případě. Ale šli na to velice chytře, protože jsou tak otevřená hra, kdy všechno, co do té hry bylo dodáno z ESG dotací, můžete vyvraždit. Protože je to full RPGčko s reálným roleplayingem. Takže, takhle si to šoupnu, protože tady v podstatě je to odstavec za odstavcem. Veřejný masturbaci, jak je to úžasný, jakou budete mít udržitelnost, jak budete společensky uvědomělí a doslova říkají socially responsible, čili společensky odpovědní, a jak jsou ty investice super. Tak a teď už tady máme monitorování score, takže ESG, Environmental Social Governance, teďka po jednotlivých bodech, za co si můžete nárokovat dotace, přátelé. Tak, bod číslo 1, environmentální, nebo to naše drahé prostředí, tak. Problémy prostředí obsahují korporátní politiku klimatu, užití energií, waste a pollution, neboli znečišťování a odpad, zachování přírodních zdrojů a zacházení se zvířaty. Tak samozřejmě jako herní firma nemůžete třeba řídit to zacházení se zvířaty, pokud by se v našem RPGčku třeba neměli koně jako jízdu, že jo, a mazlíčky, což samozřejmě RPGčka taky mají, tak samozřejmě bychom si mohli ESGčko zažádat, že jako bychom potřebovali jako mít strašně hodný na ty koně a mít pro ně to nejlepší zázemí, když třeba na nich budeme nahrávat motion capture, protože toho koně musíte strašně týrat, dělám si prdel samozřejmě, tím, že ho oblíknete do toho mocapsu, což třeba dělali pro Assassin's Creed, jestli si vzpomínáte, a pro ně to hrozně nepřirozený a nepříjemný, když potřebujete nahrát ty animace, aby byly co nejrealističtější, a ježišmarja, my musíme pak koupit to nejlepší krmení a strašně ho ustavit, prosím, dejte nám 5 milionů korun. Jo, takhle to funguje. Takže tak. Tak, musíte zvážit, jaký přímý vliv budete mít na skleníkové plyny, emise, management toxického odpadu. Tohle, kdybyste si chtěli třeba jako řešit audit u elektrárny, jo? A dodržování environmentálních regulací. Tak moc dobře víte, jak ESGčko působí v průmyslu elektromobilů, že jo? To, o tom já ani mluvit nemusím, to Petr Macinka a Filip Turek, ty to mají najetý, ty to umějí vyhejtit 1000x líp než já. A to jsem člověk, který vlastní pouze benzínová vozidla. A miluju svoje benzínová vozidla, fuck you elektroauta. Čili ve zkratce, ještě tady je důležitá poznámka. Lidský vliv je nezvratně vinný na ohřívání planetě, narušování klimatu, a uzamkli jsme se po dobu století ve zničení planety.
dle hlášení z UN Intergovernmental Panel on Climate Change, co jsou bolševici, který doslova falšují data a lžou o tom, že my ohříváme planetu, což je strašně vtipný, když se teďka vracíme do studeného cyklu a po celou dobu toho studeného cyklu se jim hodlám smát. Takže ignorujte tyhle ty lži, jdeme dál. Tak, kde si můžu zazádat o dotace v sociální... A teď je to, teď uvidíte to, co se nejvíc sere do her. Vlastně ty další dvě. To Ečko minimálně, protože hry, že jo, pořád existují nějak v tom digitálním světě, ale vzpomeňte si, že třeba, myslím, že to byl Xbox X PlayStation vlastně, zkoušeli, nevím, jestli jim to prošlo, na základě ESG, na svoje krabice s konzolema dávat, že výroba a provoz jejich konzolí je karbon neutrální. Víte, ta spotřeba elektriky, že vlastně veškerou výrobu svých konzolí optimalizovali tak, aby udělali offset, neboli kompenzovali ty emise z těch výroby těch mikročipů a plastů, toho obalu, těch DualShocků, aby to hraní her potom bylo karbonově neutrální, optimalizovaná spotřeba všechno, prostě vyškubík si péro za to, jako, jo? Prostě i konzolisti na to naletěli. PC kupujeme na součástky v Tajvanu, myslíte, že Tajvan zajímá tohleto? Samozřejmě, že ne, tohleto je čistě věc našeho mocného nemílícího se západu, který je samozřejmě rozhodně demokratický a vůbec ne cyberpunková dystopie. Tak, sociální aspekty, neboli vztah vaší společnosti s interními a externími zaujatými osobami, stakeholdery. Takže, jak zřešit zásobování z ESG standardu, takže musíte, jakožto společnost, věnovat procento svých příjmů vaší místní komunitě a motivovat zaměstnance, aby prováděli dobrovolnickou práci v komunitě. Takže, víte, my si odklapeme svých 12 hodin v kanclu programováním hry a pak jdeme zametat na chodníku. Za to dostanete dotace v ESG, když tohle to prokážete. To si nedělám prdel, je to tady jako kapitola. Tak, dále. Vaše pracovní prostředí musí odrážet vysokou péči o vaše zaměstnance, jejich zdraví a bezpečnost. Což samozřejmě by se rovnou měly vyškrtnout všechny herní korporace, které způsobují takzvaný crunch, což je strašně zajímavý, protože CD Projekt teďka šíleně těží dotace z ESGčka a moc dobře víte, že třeba Zaklínač i Cyberpunk byly hrozný crunche, kdy by prostě ty lidi přespávali a doslova jenom přespali, programovali, přespali, programovali. Neviděli svoje rodiny po týdny. Takže jo, ale bez tak dostali ESG dotace. Jako by v tom byla ještě extra úroveň korupce navíc. Dále. Jestli vaše společnost, a to proč EA se snaží o ESG jinde, dělá vaše společnost neetické věci oproti svým zákazníkům, jako já třeba nevím, lootboxy a tak podobně, ježiškote, ne, to by EA nikdy neudělalo, přece my máme ten pocit hrdosti a zadosti učinění z těch lootboxů v Battlefront 2, no to ještě ESGčko neměli, no, takže toho nemrychle vyškrtli a najednou dostali miliardový dotaz, jinemek. Pak je tady SRI, Socially Responsible Investing, neboli sociálně zodpovědné investování. Já vím, je to jako by to napsal George Orwell, vydržte se mnou, musíte to znát. Ptáte se mě, co je to ESG, tak je to ESG, takže. Toto je investiční strategie, která zvýrazňuje celou tvář ESG. Investoři SRI vyhledávají společnosti, které propagují etické a společensky uvědomělá témata, včetně diverzity neboli rozmanitosti, inkluze, zaměření na komunu, sociální spravedlnost, ano, je to tady social justice, a korporátní etiku. A ještě navíc tomu budou bojovat proti rasové, pohlavní a sexuální diskriminaci. Proč jsou všichni teplí a trandáci v komiksech, filmech a hrách? Máte tady. Za tohle jsou ty dotace úplně největší. A bez diskuze. Nejnovější Spider-Man, Alan Woke, jak já říkám. Prostě potřebuješ 5 milionů navíc, dobrý. Vezmeme jednu postavu, děláme ji černou a uděláme ji spíš hlavní postavu než Alana Wakea. Bum, prachy na stůl. Hotovo, máme. Jednoduchý. Takže tohleto. Jakmile budete propagovat sexuální menšiny, mentální poruchy, všechno, co není bílej muž, protože doslova, co to znamená bojovat proti rasové diskriminaci, je diskriminovat bílý. Je to objektivní pravda, sorry, že to takhle říkám, zní to konspirativně, ale ne. Protože podívejte se, kolik ESG peněz dostali lidi, co udělali Forspoken. A přesto tu společnost museli zavřít, protože nedostali tolik, aby tu hru stihli vyvinout a z prodejů se to neuživilo a to studio se uzavřelo. Takže v některých případech, vzhledem k tomu, že to bylo relativně neznámý studio,
čili neměli peníze ze svých předchozích projektů, tak se neuživili. Disney to bylo schopný táhnout takřka 10 let, až teďka se dostávají do ohromných průserů, kdy Elon Musk zvažuje, že odkoupí Disney. Prosím, udělej to. Twitter je teďka zábavný. Udělej Disney za Make Disney Fun Again. A family friendly samozřejmě, protože v Disney tohle ty věci najdete v nebezpečných číslech. Takže kdybyste věděli, kde je největší libovka, jenom obligátní připomínka, když jsme byli na Zbojníku, tak jistý institut začínající na A, a totálně to není Aspen, nabídnul dotace na Zbojníka ve formě, a myslím, že maestro říkal, že jim nabídli 5 nebo 10 milionů na Zbojníka, nedělám si prdel. Když do hry dají strong female charakter, což už měli, takže to nevím, co jim vadilo, rasovou rozmanitost, což samozřejmě okamžitě řekli Luboš, že ne, je to v Čechách, a homosexualitu. Všechno odmítli, tím pádem nedostali ESG dotaci. Zbojník mohl mít peníze od Aspenu, kdyby tam dali tohle stopadé. Aspen je v podstatě místní fronta ESGčka. Mimo jiné, samozřejmě investiční firmy. Takže tak, jo, jak to jenom funguje, jak můžete jenom fouknutím, když chcete dodržet nějaký standardy, reální standardy, jak můžete přijít o třeba 5 milionů z dotací, když prostě řeknete, ne, tohle to je v Čechách ve středověku, já tam prostě nedám Afričany, bum, 5 milionů v čudu, ne, neudělám svoji hlavní postavu teplou, bum, 5 milionů v čudu, ne, co? Tak, a teďka jsme teda v governance. Governance je princip, kdy společnost užívá přesný a transparentní účetní metody, dohlíží na integritu a diverzitu, opět, co se tam objevilo úplně nic, rozmanitost při výběru vedení společnosti a odpovídají se se svým shareholderům, neboli vlastníkům akcí, akcionářům. ESG investoři budou možná vyžadovat potvrzení, že všechny společnosti se vyhýbají konfliktům zájmů nebo střetům zájmů v jejich volbě valný hromady, neboli prostě board membrů, starších senior executives, prostě nižších šéfů, vyšších šéfů, a nepoužívají politické kontribuce, aby získali preferenční treatment, což je strašně vtipný, protože doslova tohle vzniklo na základě nepotismu, aneb vezmu kamaráda, vezmu manželku do firmy, vezmu svoji šuknu do firmy a tak. Takhle vzniklo SGčko, jo. Nepotismus je v tom prokrvený zleva doprava. Samozřejmě nesmíte být trestně stíhaný a tak dále. Logicky to, jako to ani nemuseli psát, ale je to standard. Tak, ESG kritéria, který musíte splnit, abyste si mohli vyžádat o dotace. Investiční firmy následují ESG investice dle vlastních priorit. Například bostonská Trillium Asset Management dostala za management 5,6 miliardy dolarů na prosinec 2021 díky následujícím ESG faktorům, které pomohly identifikovat společnosti v performance. Takže dostali bonus za to, že operují ve riskantních oblastech, protože uhlí a těžba. Takže soukromí osoby a biotechnologie, lidi se tam vystavují riziku, tabáky a tak dále. Společnosti, které se zúčastnili velkých kontroverzí, co se týče lidských práv, dobro životu zvířat, environmental concern, prostě měli prostě hrozný zlik nad environmentálním nadvládnutím a bezpečnosti jejich produktů. Takže Trillium splnilo následující kritéria z Ečka, neboli z Ečka z ESG environmentu. Publikují pravidelný uhlíkový hlášení udržitelnosti. Omezují nebezpečné polutanty a chemikálie, neboli znečištění. Vyhledávají způsoby, jak snížit skleníkové plyny a CO2. Užívají obnovitelné zdroje, takže můžete ano od ESGčka dostat panely a elektrárny, prachy. A snižují svůj waste, neboli odpad. V Esku se zasloužili za... Operují na etických zásobovacích řetězcích, co to je, si můžeme každý vymyslet. Prostě nepašují věci z Mexika, by se dalo říct. Dále. Vyhýbají se zámořský práci, která může mít nedokonalé bezpečnostní zařízení svých pracovních míst. Prostě BOZPčko nesplnilo, že jo, pracovníci třeba v Číně, že jo, sweatshopy a tak. A nezaměstnávají child labor, neboli nemají dětské otroky.
Zdravíme Apple, který používá dětské otroky a přesto dostávají peníze z ESGčka. Protože China. Dostali dotaci za podporu LGBTQ plus práv a umocňovali všechny formy diverzity neboli rozmanitosti. Mají ve své společnosti politiku, který chrání proti sexuálnímu zneužívání. A malinký bodík úplně naposled mají, platěj férové mzdy. Jsem rád, že férové mzdy je to nejmín důležitý na ESGčku, aby vaši zaměstnanci byli spokojení se svým platem. To není důležité, ale důležité je, co má mezi nohama a koho chce v noci, ne, no evidentně nejenom v noci, nakládat. ESG, přátelé. U Gčka, neboli u governance, splnili. Opět. Veškerá jejich hlavná hromada a řídící jsou diverzity, to znamená, že tam máte, tu společnost vedou trandiáci, nebílí lidi, homouši, všechno, co si vymyslíte. Dále, jsou korporátně transparentní, což znamená, že ukazují, kam jdou svoje finance, ukazují, odkud dostávají dotace z ESGčka od BlackRocku, že jo, a můžete se dočíst, kde co všechno dělají, to je transparence. Dále. Někdo jiný než zakladatel a CEO firmy neboli šéf firmy má křeslo na valné hromadě. No, to je úžasný. Zastupitelstvo. Mají zastupitelstvo, dobrý. A svoji valnou hromadu volí demokraticky, to je strašně vtipný. Ano. Ano, oni mají, doslova, že mají board elections. Mají volby. Korporace, co má volby. Ty vole, tohle je takový myšmaš. Tak, tady je obrovský masturbační článek o tom, jaký jsou plusy toho, když do vás ESGčku bude investovat. Jsou tady takové věci, že budete úžasný, budete hodný, budete nejlepší, budete strašně, budete vysílat ty správné signály to tady a tak dále, a tak dále. Tak. A mimochodem je tady dokonce přihlašovací platforma obchodní, kde je prej 30 milionů uživatelů podle Forbes, ty ale ESGčko podporují, takže je to samozřejmě taky jako wank, kde můžete interně mezi ostatními ESG subjekty obchodovat. To jest k transparentnosti. Takže, když si uděláme třeba příklad, jak tohle to působí reálně na nás, protože že jo, standardní levičák, a jak tohle jako ovlivňuje tebe osobně. Drazí přátelé, spousta z vás viděla moje video Měl jsem rád Star Wars, který od té doby, co to přezal Disney, doslova má dotace od ESGčka na všechno možný. Takže dali do svého posledního filmu vystřihnutelný lesbický polibek, který samozřejmě nemůžou zobrazit v Číně, která nejenom, že nezná ESG, ale je vyloženě proti téhle ideologii. Ale nahrabali si za to ESGčkařský dotace ve všech kinech, kde tohle to bylo samozřejmě povolený. A mimo to, že jsem měl rád Star Wars, jsem měl rád Doctor Who. Doctor Who. Začal jsem ho sledovat, když doktor byl Christopher Eccleston, pak jsem sledoval samozřejmě úžasného Davida Tennanta, který bohužel už je teďka taky ESG loutka, a skvělého Matta Smitha. Dokonce byl skvělý i na začátku další skotský doktor, jehož jméno mi uteklo, sedím se blbě, protože je to skvělý skotský herec starší. Sorry, prostě předtím, než tam přišla Jodie Whittaker, která byla ESG hire a teďka, že jo, homosexuální černý doktor, protože ESG bylo pušnuto ještě víc pro maximální financování, protože nikdo na to nekouká, takže samozřejmě z revenue klasického sledování z toho nic nemají, takže to potřebuje uživit na dotacích, čili Doctor Who pravděpodobně v budoucích 5 letech třeba, protože mají spoustu revenue ještě zbytkového z minulosti, dojedou, což je šílený. Co Mass Effect? Mass Effect Andromeda. Dostávali prachy z ESGčka, to je hra z roku 2017, ale ve vedlejších questech tam už máte trandiáky. A co si budem, BioWare, když jsme to neřešili, tyhle ty věci, byli tak trošku vanguardem, spearheadem, neboli na hrotu tyhle ty ideologie už v druhém Dragon Age třeba. I v prvním vlastně, protože tam BioWare nikdy jako neřešili ty same-sex relationships a tak. A my jsme to taky neřešili, je to tady možnost, ale já to dělat nebudu, že jo. Samozřejmě v Dreadwolfu, v budoucím Dragon Age, který vypadá strašně, sám kreativní ředitel té hry řekl, že to bude umocňovat a rvát vám krkem. Jo, tyhle z té ideologie. Když se podíváte na Spider-Man 2 z minulého roku, kde doslova ESGčko praská ve švech v těch questech, kdy Miles Morales, který samozřejmě má nahradit bílýho Spider-mana Petera Parkera, má přítelkyni, která je smíšený rasy, hluchá, politická aktivistka, socialistka.
full on ESG, tohle všechno jsou samozřejmě chráněné skupiny, ohrožené skupiny a bum, milion se, milion tam, díky tomu dostali miliony, aby se mohli účastnit award show, kde totálně pohořili, což bylo neskutečně vtipný a tak dále, takže takhle to funguje. Baldur tohle to má taky, že jo, ty tam mají bestialitu, je to pátá edice Dungeons and Dragons, mimochodem Wizards of the Coast taky dostávají dotace od ESGčka. Ty to třeba zase dávají na vyškrtávání věcí z pravidel Dungeons and Dragons. Už nesmíte mít rasové traity v dračím doupěti podle Wizards of the Coast od nových edicí. To znamená, že rasová unikátnost ze hry mizí, protože ESGčko to označilo jako rasismus, čili když odstraníte rasismus z vašeho fantasy settingu, dostanete extra penízky. A takhle to jede dál a dál a dál. A je to i vidět na trailerech, protože samozřejmě vy musíte posílat audity těm vašim investorům, co vám dávají ty ESG prachy, a musíte se prokázat, že opravdu splňujete tohle jejich dogma, abyste ty prachy dostali. A není nic lepšího, než během vašeho projektu, že jo, protože nikdo to nevidí, poslat trailer, kde to prostě září tou diverzitou, rozmanitostí, tím ESGčkem. A oni říkají, toto je klimaticky odpovědné, tady vidím 17 různých ras, výtečně, tady vidím spousta sexualit, vidím spousta menšin, výborně, tak to máme. 7 miliard dolarů do vaší banky, nechť se váš socialistický projekt pomůže. Není to nic jiného než takzvané sociální inženýrství, což je výraz, které samozřejmě vychází z neomarxismu a všichni budou teďka k němu říct, ne, on použije tohle slovo, ale co jiného to je, všichni všechno v šachtě. A po celou dobu, co jste tohle sledovali, jste si mohli všimnout, že nikde ESGčko nepovažuje, aby na pozicích ve vaší firmě byl někdo, kdo to ve skutečnosti umí. A to vidíte krásně na všech těch hrách, které vznikly čistě na základě ESGčka. Nikdo nevyžaduje kompetenci, nikdo nevyžaduje talent, nikdo nevyžaduje, abyste uměli svoji práci. Důležitý je, že tam je ten politický messaging, the message a produkt, to už nikoho nezajímá. Proto Disney krachuje, proto Disney Marvel, že oni jsou v jednom, krachuje. Protože jejich seriály jsou postavený na ESGčku, protože jejich filmy, vlastně i ten Endgame a všechno potom je postavený na ESGčku, kde doslova v Ant-Manu máte hlášku, která říká, jak je komunismus úžasný a tak. To by si Stan Lee ve svých filmech nikdy nedovolil. Jesus. Fakt jakože je to šílený, já tady jako můžu ještě dohledat, co ještě za to můžete dostat, co se můžete k tomu přihlásit a tak podobně, a je to naprosto šťastný. Mimochodem, totálně, já jsem si teďka dal Doctor Who schválně do Google. Mimochodem, Google samotný je samozřejmě obrovský prominent toho. Když si zadáte Doctor Who do Google, tak první tři lidi, co reprezentují Doctor Who, je Jodie Whittaker, Mandip Gill a Nukuti Gatva, což je ten gay. Pak až čtvrtý je až Tom Baker, což byl čtvrtý doktor, myslím. Pak je William Hartnell, reálný první doktor. Chris Eccleston, Matt Smith, nikdo jiný tady v obsazení dokonce sugestnutej není, což je strašně trapný. Jo, John Pertwee je tam až potom, co si to rozkliknu. Schválně, kde jsou ty moderní doktoři, na kolikátým řádku jsem? Druhý, třetí, čtvrtý řádek. Ale nikde nevidím Chrise Ecclestona, nikde nevidím Matta Smitha, ne, prostě nejsou tam. To je šílený. A ten český překlad Pán času, to je taky teda jako sorry, ale ne. Já se musím podívat na tyhle statistiky. Pardon, že to teďka zdržuji. Statistiky sledování doktorů jsou, řekněme, žalostný. Každopádně, koho jsem chtěl říkat, Peter Capaldi byl ten Scott, skvělej herec. Jehož začátek byl dobrý a pak se to úplně scénaristicky sesypalo. Takže tak. Nezapomeňte, že ESGčko je vidět v těch produktech, tak jak si je pouštíte, tak jak je hrajete, tak jak je čtete. Ale bohužel, jak když jsem četl tu aplikaci, ESGčko považuje, aby ty lidi bez talentu, nejenom že jako netalentovaný herci, ale aby i řídili ty projekty, aby seděli na těch důležitých křeslech, který řídí ty firmy. To znamená, že kdybych já chtěl udělat to medieval RPGčko, byť fantasy, ale založený na Evropě, což je v podstatě Zaklínač plus minus, vykrádačka Elrika, ale to neřešíme teďka, tak bych tam musel tahat moderní politiku. A o tom to je. Tahat moderní politiku do fiktivních prostředí, které s moderní dobou nemají nic společného.
Proto umřelo Star Wars, proto umřel Star Trek, proto umřel Doctor Who, proto umřel Mass Effect, Dragon Age, všechny tyhle ty herní univerza. Vždycky, když vidíte oznámení novýho titulu, který používá populární značku, ať už je to Spider-Man, ať už je to Star Wars, nebo něco takového, tak už se chytáte za... Tak co tam zase narvou z toho moderního? Je to čistě o tom, že to je čerpačka za politickou agitku. A tím bych to dneska vlastně ukončil. Vaše otázka tedy, co je to ESG, je dotační investiční systém za politickou integraci do médií a firem, nejenom mediálních, za účely sociálního inženýrství nebo přetváření lidské společnosti ve jménu vyššího dobra, který samozřejmě je celý založený na lžích. Jsem žiju ve lží. Takže doufám, že už jsme si vyrozuměli, co je to ESGčko. Kdyby vás to zajímalo, napište si do Google Morris ESG nebo tak podobně a můžete si o tom pročítat a pročítat a pročítat. A nebo hledat oběti tohodle z toho konání. Já jsem tady těch značek vyjmenoval dost. Warhammer je tím taky potrefený. A samozřejmě Catalyst Game Labs, kterým jsou stevardi Battletechu, to už rok a půl do Battletechu tahají. Takže když si koupíte knížku Dominions Divided, tak na titulní stránce na předmluvě máte o tom, jak je věnovaný úžasný LGBTQ membru MechWarriora. A to je něco, co opravdu do mý fikce nepatří. Co si bude? Ono by to ani nemělo být v reálném světě propagovaný, protože jsme před pádem civilizace po 250 letech, ale to už je na jiný video a přece jen tohle je můj herní kanál a vy jste se mě zeptali, proč hry jsou ovlivňovány ESGčkem a co to je ESGčko? Já jsem vám tady odpověděl. Doufám, že to bylo dostatečně stručný, zabralo mi to nějakou půl hodinku, jak tak koukám na čas. Tohle je všechno, co bych vám k tomu řekl, takže nezapomeňte se podívat na Piggy for Endors a podporovat měsíčně tuhle tvorbu. Kupte si moje nože Skandinov a hlavně kupte si moje hadry na geekbank.com/tartaruscast. Uvidíme se u další produkce. Šalom. Nechť ESG hoří v pekle.